Takže ahoj, já tě vítám u nového Fanlogu. Momentálně se přesouváme z Vyškova zpátky na Rostěnice. Přede mnou jsou tři kombajny od značky Case. Je to vlastně 6140, 9120 a pak tam je 7250 kombajny. Dá nám ještě doprovod, pan agronom nám dělá doprovod. Já tu kolonu uzavírám, takže je to přes ten Vyškov horší, jakož tady jsou tyhle ty obrubníky, jo. Takže oni to budou muset to objíždět kolikrát v protisměnu, pak se prostě nevejdou tam. Takže to je takový složitější, ale věřím, že to zvládnem. Jinak jsem se s tím už trošku zkamarádil, s tímhle osumerkem, i s tím překláčem trochu. Je to asi od zvyku, měl jsem z toho jako strach, že to budu sypat do výkam vedle, ale díky té kameře, která tam je, tak to bude to musí. Co jsi říkal? Zase živý vstup? Instagram. Červená, Pepíku! A můžeš klidně se mnou, jestli chceš. Ty jsem na to vzal, protože to ze mě spadlo mobilí, jo. No tak aspoň nebojím se večer foukat. Projel. Takže jsem jako, je to o zvyku, ale prostě jako jo, když je ta možnost, tak prostě to nezkusit, jo. Jinak chci poděkovat všem ohleduplným řidičům, který... Rozpojili, sakra. Který nám výjdou stříc, uhnou, nebo nám dají přednost. Jo, my když pak někde můžeme, taky samozřejmě taky uhnem. Tam vyvedl ten Jouda, že ho tam poslal. Cože? Tam vyvedl ten Jouda, že ho poslal na to pole. Já nevím, má za odměnu. Takže děkujem všem ohleduplným řidičům. No hezky jsi tady, Vito, hezky jsi tady oklepal. To máš z tý střechy! Jasný. No vidíš, a pak že se to nesne to, nebo klepe, viď? Takže tak, a teď je momentálně kolem 6 hodiny večer, takže se přesouváme na další parcelu, tam myslím, že už budeme do večera, než padne rosa, ono u toho ječme na to moc nejde, jak padne rosa, tak se to začne moto na přiháněče, na šikmálku začne dělat neplechu, jo. Takže a spíš se začne jakože trhat, než toho vymlacovat to zrno, jo. Takže ta kombajny pak zůstávají prostě klasy a v nich prostě obilí furt, jo. Takže tak nějakým do duchu. Tento faro nejspíš uvidíš až v zimě, kdy toho nebude tolik co k natáčení, takže dáme do takový letní sestřih. A tam trošku nějaká, ať se trošku zahřejem. Takže nám tady jezdí 90 na 20, Case Axia Flow. Nestihl jsem to, a tady máme 8250, taky Case. Tak. Velmi těsný, protože už tamhle ten druhý bliká, Roman bliká, takže to bude mít jenom natěsno. Tak. Pojď, vole. Tak. Máme už krásný podvečer, 7:30 večer, takže už padá sluníčko, začínají se krásně na poli barvy, ideální čas na focení. Nejideální čas na focení, zlatá hodinka. Bude na chvilku zlatá hodinka takzvaná. Kdy vznikají ty nejkrásnější fotky. Já tady mám John Deere 8400R. Za sebou mám překlač Perat Interbene 27. Je to předvádící souprava. Tato souprava celá je od Michala Horáka, který mi umožňuje si s touhle soupravou jezdit. Takže tímto Michale děkuju, že mám tu možnost si s tím zajezdit.
zase mít nějakou novou zkušenost, takže moc díky, moc díky. Tak, sklízíme ječmen sladovnický. Odpoledne jsme jezdili na, nebo ráno, odpoledne jsme jezdili na poli, který jakože moc nebyl úplně dozrálý. Jo, byla i ta slama nebyla úplně, byla furt taková živá, že nebylo to úplně tip-top. Ale zrno je zralý, takže se jede, vlhkost je tak průměr těch 14, co jsem se tak bavil s agronomem. Ale oni to stejně ještě jedou přes čističku, následně myslím, že pokud by to byla potřeba dosušit, tak to pojede přes sušku. Takže tak. Tak, jezdí nám sem kamiony od Františka Mirovskýho, který ho možná znáte. Tak, zajedeme si teď za Romanem. Patrně, ať nám to nevyhrne, na ty slámě to může pěkně klouzat, i když máme těžký traktor. Tento traktor disponuje převodovkou E23, kterou využijete hlavně na poli, ale lze s ní i na dopravu a tak, záleží na každém, co komu sedne. Tak, najedeme si pořádně. Jo, tady se veškerá sláma drtí, takže jak vidíte, tak ty kejsy to umí, nebo hlavně díky obsluze, která umí ty vymetače krásně nastavit. Vidíte, rovnoměrně rozložený posklizňové zbytky, které se následně zapraví do půdy. Tím se to hojí hnojí zároveň, takže jelikož tady se hlavně aplikuje digestát, prasečí kejda, takže jsou tady i formou toho, že se sem dává takhle ta sláma dotrcená, zapraví se, tak i tím se způsobí nějaký hnojí a nahrazuje se ten hnojí, když ten hnojí úplně nedokážete nikdy jako nahradit, jo. Takže tak. Ještě jedno. Tak pojď. Musíme udělat nějakou parádičku na video. Je potřeba zmínit nějaké vzpomínky, takže úplně super. Tak, máme tam druhou fůru, ještě dosypem asi, spíš uvidíme, kolik tam to bude mít. Ale nejspíš asi dosypem kamion a mimo ho dále je, takže tak. Tak, tamhle jezdí služby Reichard ze 6 na 40, ne, ze 7 na 40, tak. A s Christem kombajnem a jezdí tam ještě dále s Optume 300 a taky s Pedárem Interbene 27. Ty se pak k nám připojujou, no jestli budeme pokračovat sem, uvidí se. Tak pojedem to vyklopit. A to vyklopím. Se to stejně už moc nevejde, ne? Prosím? Že už se mi tam stejně to moc nevejde, jak to vyklopím. Jo, vyklop. Tak. Vytáhneme si výložník. To si vykladám. Využívám 4 okruhy. Jeden okruh má na výložník, druhý mám na šoupě. Díky kterému, když se otevřu, tak vlastně mi jde z překladače do výložníku obilí. Je to poháněné přes vývodový řída hydrauliku. Tak, já si se trefím, protože to je se mnou složitý se trefovat. Já se trefím třeba někde až na podruhý, na potřetí. A teď vypadá, že bychom se mohli trefit hned, tak je to dobrý. Jo, už tam jednu má, jednu tu, takže teď budeme dosejpat.
pak budeme různě jako kolem popojíždět, zamkneme si nápravu, protože budeme couvat, takže zapneme vývodový řídel, dáme si na těch 540 vývodák a otevřeme si šoupě. Tak ještě. Tak, máme šoupě a plný kredlík a tady přes kameru si to můžeme kontrolovat. Tak teď teda úplně není to extra všechno vidět, ale je to nějaký orientační, že tam člověk má nějaký orientační bod, jo. Takže pak až doplňuji, tak si většinou zmenším otáčky, nebo to dokonce vypínám, nechám si, počkám si chvilku, podívám se, co kdekoliv toho třeba zbývá doplnit a následně potom doplňuji dále ten návěs. Jo, dneska s tím jezdím první den, takže se nějak ohmatávám, nevím, jestli bude zítra má pršet, takže jsem rád, že si můžu vyzkoušet takovouhle práci, kterou jsem pak jako nikdy nedělal. To zajímavé si to vyzkoušet a je to fakt jako hustý. No, sypem už to moc tady do toho. Moc do. Tak. Zkusit co, vypnem si to, couvnem si. Bych trošku ještě si. Tak zamknu to napravu. Máme, to je v pořádku. Tak. Když se to srovnáme, můžem už to zapnout klidně teď. Tak. Většinou do toho kamionu dávám dva perárny. Dva plný, jsou to vlastně ne plný násypky od kombajnu, takže nějak těch 75%. Jo. Takže tak. Jo, tady na zadek mu to hezky, pak ještě na předek, na kozu. Jo, tady se k ní můžeme ubrat trošku. Bereme si, dosypeme to. Ten předek mu ještě dáme, tam toho má míň. Tak. O, už tam pomalu se vyprazňuje perárt, už to bude prázdno. Aby se to v pohodě vejít. Já radši takhle jezdím víckrát, jestli takhle projedu. Jo, že se to rozsypu, než abych jako žil třeba odpředu. Navo to napolo, aby mi to nevyšlo a měl by napřed, kdyby toho měl hodně. A vzadu by mi neměl právě že nic, jo. Takže takhle nakonec hodíme. Jo, a už se nám už perát už bude mít pomalu prázdný. Tak. Šup. A je to. Tak, zavřeme šoupě. Pustíme ještě tohle na... Tady se z toho vylilo zbytek, šup. Tak. Tak zavřeme šoupě, dovřem. Odemkneme si nápravu. Zavřem, teda zandáme výložník. A obsluha už může vyrážet dál. Doufám, že tam toho nemá tolik. No, dávali jsme vždycky dva perárdy na kamion, takže snad by to mělo být v cajku. Tak už mám běká další kombajn, takže letíme pro další. Tak. A takhle, když jako obsluha překladače, takhle furt lítáte mezi kombajnem a odvozem, takže šup.
Jo, takže se dá se říct, nezastavíte, možná se ani nejdete pomalu na toaletu, i když je dobrá parta, že si v klidu počkáš, nikdo na tebe neto neřve, nebo tohle, že všechno v pohodě, jo. Je v klidu. Takže tak. Slípe se za jízdy, protože to je jak úspora času, nejsou žádný prostoje, kombajn může furt jít, nějak ho to neomezuje, takže tím pádem neklesá výkon mlátičky. A vlastně nasypání si koriguje obsluha kombajnu, nebo je to na domluvě, většinou je to tady u nás to obsluha kombajnu. Já udržu konstantní rychlost těch 4-5 km, a, nebo podle porostu, teď jdeme třeba těch 5 km. A obsluha si to kombajnu si pak přibržuje nebo si zrychlí, aby dosypala ten pedál, ten překladač rovnoměrně. Mi brýle, piču. Prázdněno, můžeme frčet a jdeme za kolegou. Doplní a myslím, že kolik máme? 14 minut nádherný, jak to myslím, že pro ten vlog bude stačit. Vyprázdníme ještě tady Romana, ukážu vám traktor zvenku a pro tohle Fadlock to bude všechno. Jsem rád, že se vám furt Fadlock líbí. Tenhle vlog nejspíš vydám někde v zimě, jelikož nechci vydávat několik vlogů stejně za sebou. Dělá se mi z přepravy, dělali jsme z rána, teď bych ještě udělal z noci nějaký Fadlock, takže je toho dost. Takže doufám, že vám to nevadí, hlavně chci, když mám takový zážitek, takovou možnost, tak vám to chci předat, chci vám ukázat, že jsem to taky užil. A tak. Romane, ještě ne? Vyklápět nebo ještě o školu máš? Dobře. Tak já si aspoň udělám úvodku. Tak. Tak pojďte se mnou, uděláme nějakou fotku. Máme fotečku, fuj. Prach. Tak, tady máme krásnou soupravu. Jo, krásný osumerko. Šup. Máme tady pro naši obsluhu nějakou fotečku. Děláme video. Autentické auti kamerovní, protože nevím, jestli to stihneme. Honem. Tak. No, stihli jsme to jen tak. Klimaš vidět, že nás vlastní dvoje, bys tam měl trochu koření. Mám tady někde svačinku, no. Sluníčka, jo, jakož vysvítí jako nízko slunce. To máš pravdu, ti věřím. No, to slunko je toho, když máte omatlaný pak okna, tak tam nevidíte lauter nic. Fakt tam jakože nevidíte nic. Na to, že tohle je stará už, ten kombajn tak fakt jako jede hezky a jak vidíte, jak to ty poskyzují zbytky, jak to krásně rozmete na záběr svý lišty, tak to je prostě bomba, to je super.
Už jedu, už jedu. To je. Jde to, nebo už to moc nejde? Jde to dobře, je to dobrý. Tak fajné. Což tam rozsvítil, takže tam ještě zatím vidíš, ne? Prosím? Zatím tam vidíš, tak tam nepotřebuješ rozsvícet. Ne, teď na to uvidím a světlo už mě svítí na vrchu. Jsem do toho kopnul. Svítí nebo ne? Jo, už jo. Jo, svítí. Podvečerní, no, podvečerní sklizení. O zimě ho je čmidr, nebo co mi říkám, no, o zimě, no. Tak až bude tma, tak nám zapneš diskotéku, ne? Zatancujem si. Polku, nebo si dáme něco ruskýho. Kaťuš. Cože? Co jsi říkal? Uvidíme, jak se budem cítit, na co se budem cítit, no. Možná nějaký ploužáček nebo takový. Kaťuša! Tak, vysypeme další. Vysypeme dalšího. Tady máme 7250, nejnovější modely. 8,50, pardon, 8,50 od značky Case, na který se mimochodem byla představení v Německu. Taková romantika už. Uvidíme, jak to půjde, ten henchman, jak už začne pak být vlhko, začne se motat na přihánky. A byl by to jde pak do šikmáků, už to není úplně ideální, ale zatím všechno v pořádku. Takže zatím paráda. Tak. Tam vlastně ta druhá parta. Jezdí tady kombajn od Danielu, Čechomoru. A pak tady mají vlastní kombajny. Takže je tady nehorázně moc linek. Fakt nehorázně moc linek. Dívím se, to ty posklizňovky stíhají vůbec. Ten objem, co tady všechen projde. Protože to je nehorázně tun. A uvidíme, jak to bude dál, no. Má v noci pršet, tamhle se to opravdu kaboní. Takže nejspíš se to počasí asi pokazí. Takže to chtějí natočit co nejvíc, nebo natočit, já už taky jsem natočený. Nasít co nejvíc, to půjde. Aby se to vysklidilo a... Takže tak. Tak, jdem to vyklopit. Tak. Jinak díky Michalovi Horákovi, že mi půjčil, že mi propůjčil tento stroj John Deere Aperarda, že mám možnost si s tím zajezdit, mít nějakou novou zkušenost s tím opět, protože není špatný si to vyzkoušet mnoho věcí, takže proč ne? Tak, nějaká motorka, nebo skuter, nebo co to je? Tak, pan Mirovský, tak. Tak, vytáhneme si výložník.
Tak. Otevřem si ten, no, teď jsem šoupě, a jdeme si pat. Dávám do toho tak dva ty perárdy, nedávám kombajny plný, většinou tak na 75-70%, takže ne moc plný, prostě tak ty dva perárdy a kamion jede pryč. Když se třeba dosíká pole, jak se dá to, co bylo z toho pole, aby si to mohli zapsat a odfajfnout, aby si mohli spočítat výnosy, průměrné výnosy a tak, aby věděli, kolik jaký pole kolik dalo na tun na hektar. Ukáže, takže dobrý. No tady mám kameru, jako vidím tam, ale úplně je úplně třeba nevidím tam úplně tak, jak bych chtěl třeba, jo. Pomalu perár vyprázdňuje. Kolik máme? 9 hodin máme. Krásný čas to je. Tak, tady už se dělá prusek. Tak, na prvním je to víc na zadek a na předek a kozu. Už se nám pomalu vyprázdňuje perár. Tak, teď budeme rychle vysypat ten starší kombajn, tam je Romana, ten bude na řadě, mělo by to tak být. Tak. Jo, a to má stejně ještě vidění, tato kamera. Jak bude větší tma, tak se lepší na zapnoční vidění. Tak, už tam to dosejpá perár. Zavřeme si šoupě, menšíme otáčky, vypneme výbor věřídel a můžeme jet. Tak. A je to. A můžeme dále. Co by to máme za světlo? To je výložník. Počkej tam, Milane, tě vysypul, abych mohl dát trusek. Jo, aby jsi mohl dát na lajnu, že? Dobré. Jo, vysílačky, to je bomba. Vysílačky jsou pěkně dobrá věc. No, tohle bych mohl rozsvítit ve výložníku. Dojedeš to? Jo, dojedu. Super. Tak. Dojde se podívat ven nějaký na ten hezký západ slunce. Tak. Tak jo, podíváme se.
e-shop. Máme si nějaký fotky, ať máme na ten. Na úvodku. Video nějaké. Je to krásná souprava, musím říct, je nádherná souprava. I k tomu ten Perrard sedne, jo, má to tisícovky vzadu kola, tady to má 650. Je to vypadá dobře, dobře to vypadá. Jo. To fakt je to jako hezky, fakt paráda. Krásný, krásný. Tak. Já doufám, že se vám tenhle krátký vlog líbil. I když už asi bylo do třetí stejný, ale tak to nevadí. Já jsem vám to chtěl hlavně zaznamenat všechno, aby jste to viděli. Protože jsem si užil týdně, když jsem měl možnost. A já doufám, že se vám fádlo klíbil, pokud to máš určitě odběr, sdílej, dej like, komentuj, sdílej, komentuj. A u dalšího fádlo budu to měj a zdár.